Ahoj děti, minulý týden jsme se učili slova stejného významu, slova souznačná, synonyma a také slova opačného významu, opaky, antonyma nebo opozita. A dnes si napíšeme tři od každého. Tři opozita a tři synonyma. Nejprve si napíšeme dnešní datum a dnes máme 9. listopadu. Listopadu. 9. listopadu. A jdeme nejprve na opaky. Takže první slovo je voda. Není teplá, ale je studená. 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 Žena, od Linky Klince, krásný znak pro opak. Zase se k těm opakům vrátíme pro kontrolu, takže nejprve si slova napíšeme, pak teprve budeme přemýšlet o těch opacích, někdo třeba už ví teď. Tak další slovo bude, když někdo lže, tak používá lež. Lež. Neříká pravdu, je to totiž lež, lež a zase znak pro opak. A třetí opak bude bílá, kočička je bílá, po B je měkké I. Jdeme na to. Bílá. Bílá, bílá. A zase znak pro opozitum, pro opak. Tak a jdeme na synonyma. To pero nějak nepíše ze začátku vždycky. Tak synonyma. První bude synonymum ke slovu hezká, hezoučka, proto je tam v prostředku z. Pozor na to, nenechte se nachytat. Jdeme na to. Hezka. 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 A tentokrát to bude synonymum. Takže uděláme od druhé pomocné linky znak pro synonymum. Dvě čárky u sebe. Tak další synonymum bude slovo háj. Bylo to krásný jehličnatý háj. A zase znak pro synonymum. Dvě rovné čárky vedle sebe. A poslední. Někdo někam utíkal. Utíkal. Uť. Tak, háček se nám přesune nad měkké I. A stane se z něho čárka. Utíkal, utíkal. A zase znak pro synonymum. Tak a teď už můžete přemýšlet,
jaká jsou opozita, jaké jsou opaky těchto slov a jaké jsou slova, jaká jsou slova, souznačná, synonyma. Za chviličku jsem zpátky. Tak opakem pro slovo studená je voda, když není studená, tak je teplá. Opakem pro slovo lež je pravda. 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 Vidíte, že to slovo, že nechávám písmenkům místečko, ale zároveň to neroztahuji přes celý řádek, takže máme tady dva typy nešvarů, a to je hodně cpeme písmenka k sobě, anebo je strašně roztahujeme. Takže pozor na to, aby to bylo tak akorát. Tak a opakem ke slovu bílá je černá. Černá. Tady se mi nepovedla na začátku spirálka. Černá. Černá. Holčička je hezká a má to být synonymum. Tak když je hezká, tak je pěkná, nebo i krásná by šlo. Pěkná. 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 Pozor, není tam j, ale to j se skryje do E s háčkem. No a synonymum ke slovu háj je les. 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 A když někdo utíkal, tak běžel. A zase žádné j, ale E s háčkem. Jdeme na to. Běžel. Máme napsaná tři opozita, tři synonyma a teď už nám zbývá jenom si po sobě pořádně přečíst, aby to bylo bezchybné. Takže držím palečky, ať se vám to podaří napsat bez chyb a krasonádherně.